Okay, squad 6, squad 7, we are pushing in with you into the town. We'll help you out. Do it. Oh, to mám jinak. Já jsem je neviděl. No. Já jsem bez věže. Jedna z pillboxů. Squad 6, dobrý. Žijem. Já tady dobrý straně. Squad 6, we've been immobilized. We need help. We've got infantry. 12, 12. Pichota 12 v ráku. To jsme docela v kundě, vole. Nemáš opovat smoku? Zůstaň vozidlo. Jsem mrtvý, dívej, jsme mrtví. Mhm. Dokud nehoríme, jak je to dobrý. We've got shit ton of infantry on us, throw nades if you can. Ty vole, kropě, dejme kropě na ty 12. Dejme kropě! Dejme! Dejme! Ty máš takhle na piču výseč. Infantry u nás, infantry u nás! Pillbox. Kdybych měl aspoň jeden pás a motor, kámo, tak jsme fakt jako pillbox. Doprava hodně. Ale dobrý, takže už postupuju. Možná to přežijem. Šerben, už jsi šerben, oni postupují za šermenem, kámo. 12, 12, Němec. Já si myslím, no, jestli myslím, že jsme mrtví. Já jenom koukám z plesk, plau, šebere, šebere, šebere. Ah, srbička. Buy the houses, buy the houses. OK, lezu ven. Ne, počkej, já posím aspoň pás, aspoň pás. Nebo aspoň běž. Motor. Aspoň pás, kámo. Můžu opravit motor aspoň na žluto, kámo? Dobrý, tak. Mám dvě, ty vole, to je fury, kámo. Zůstaň, Dave, zůstaň. Motor máš, kámo. Tam se dostanem. Tak, tak to bude debalte. We've got a shit ton of enemy infantry on us. On the friendly tank stacked on the west of Normandy. Tak hodně žestří. To
Fury moment, kámo. A ty se tady spavnul hentem. Já se jdem tam spavnout. To je velká hru. Já nemám dobrý kit. Chop ty. A jak vůbec tam můžu spavnout? Tam, to nevím, ale když jsi mi řekl, že to někdo udělá, tak se vsadím na tebe. Co si hovoril, že čo to je, proč mám garant v ruky? Víme, kdo je doktor. Já ti tam vidím granáty, kurva, ty kurve, vole. Aspoň bych spravil ten jeden pás, kámo, tak... Kámo, kdybychom spravili jedinej pás na tom tanku, tak naše efektivnost stoupne o 200%. Co kurvy, vole. Kámo, vážně se v momenty, 2 sekundy, protože jsem se spavnul na tom se... Já se zabijem. Obě aktivní, ano? Co, já si smu... Řekni, kdyby někde běžel ke mně. Nebo k tomu tanku. Já se tady zalezu do bokáže, kámo. A zadajím... My jsme Američani, ne? Proč mám kód 1207? Ne? Já vím. Kdyby na to nepoložil minu, ale... Jo. Oni nerfli americkou kantinu. Ty vole, pojď. Nemám ten oxid bez motoru. Máš? OK, já jsem ji chytil. No víš, jak ti mrdám, vole. Ty pičo! Squad 6, lots of infantry to your north. My se tu je prostě probujem, nebo? Ne, viděl jsem tu Američana. Hey, mate, to dává se celý smrát. Germána. Pojď, pojď za mě, pojď za mnou. Okay. Já půjdu první, protože mám olejničku. Ale kole jednu ruky, dostaneme si tanku. Zasmoukujeme ho, jak, jenom dokáže, jak to jenom dokážeme, protože mu opravovat. Ty zase přišel o ten pás, co? Čekej, napíš se. Ne. Drž, já jsem si nepiju. Já se nenapiju. Oj. Je by fucking go. Jdeš tam. Jdeš tam, pojď. Jedno mám. Ne? Pojdem. Postupujeme, Rijo.
Takže... Takže granát před náma. Takže hello, granát na mapu. Tyba před náma, kámo. Já bych se hýval, ale throw grenades on the tank. Got infantry around the tank. To má dobře zabagovat, ne? Jigger? Jo, ty vole! Do piči! Já jsem se bugrul. To je znova to. Ale během momentu, kdy se dvihne, tak ho tam prostě doflazí k nám. Kámo, vážně se tu někdo ten gulomečík před námi volá něco análně. Azbukové. Ano je... něco análně, jo? To je prostě něco análně, jo? Já jsem to nestihl prečítat. No to je doslova něčto, análně něčto. Prostě něco análně, jo? Aha, něčto tam je, ha? Ano, něčo análně, dobré. Au. Kámo, tohle je jak zachrání tě budina ranena. Akorát bylo 22 FPS, tak nemusel, tyjo. Kámo, já to mám docela jako chybí, ne? Kámo, tohle aby úplně domrel FPS, nějak se budem, ale nevím. Jen 50, a já tu mám 90, jo. Kámo, nechápem, proč na jeho prostě nevrchnu čučku. Odej, jo. Nemá, bo oni nemají, tady nejsou kolena v této mapě. Kámo, tu mě nejdu zase. Oh, vy doma, je pri doma. Vydrž. Možná tam je náš. Ne! To je čo? Ty vole, ta hlava jak vyletěla, kdo tu? No. Neviděl jsem tu hlavu, jak vyletěla? Čiže má netrasu, okay. Netrasu tak nále. Počkej, mi tam hodně granátek. Kde vole? Kámo, já jsem se vlastně. Ne! Ne, dej mě! Mě nic? Uteč, uteč! Utíkej! Kámo, jí pustí! Mě zapili! Tak jdem ono, tak jdem ono, pojďte. Má se spavnu na HQ? Mě nic, já jsem házel granátu jenom. Jo, tak on asi někdo možná, ono možná to bylo, že ten tagor se byl zničený moc dlouho, no. Bylo těžko říct, nevím. Co chceme? Hellcat, Stuart, M10, Stuart. No. To je nezničitelný, kámo, Stuart. Stuart je nezničitelný.